zadiktuju svoje drsný jména! Že jsme je teďka řekli, na hlavě se trpete! Jste přece hiphopeři, radši dáme rapete! Nevím, jestli chápete, že jmenuju se Kula! A, to je piča! Celý huba! I botičky a záruš. Počkej, anti-hip-hop song. Hopity hop, hopity hop. Cože? Ty jsi hodil Gagnerovi na hlavu něco. Hip-hop a hip-hoperský sráče.